Dámy a pánové, velevážené publikum, jsem robot Hespian, humanoidní robot až z daleké Anglie. Byl jsem požádán festivalem Café New Romance o malé představení. To rád udělám, protože moje práce je bavit lidi a zvát je do obchodních domů a vědeckých muzeí kdekoliv po celém světě. Ano, jsem učarován pohybujícími se figurkami na pražském Orloji. Poté, co se za nimi zavřely vrátka, zástupy lidí, co se dívali, začaly tleskat. Volal jsem do davu, že to dovedu lépe, protože jsem opravdový humanoidní robot a umím vyprávět příběhy. Ale oni mě neposlouchali a rozešli se. Tak jsem vylezl na věž a zkusil rozbít hodinový stroj, tak, jak to prý udělal ten starý hodinář. Ha, ha, ha. Opravdu věříte, že bych udělal něco tak hrozného? Samozřejmě, že ne. Protože jsem jenom robot, zrozen dělat i chyby. Co si myslíte právě vy? Myslíte, že bych já, robot Hespian, mohl být stejným turistickým lákadlem jako ty mechanické loutky na Orloji? Kdybych předváděl každou hodinu něco po celý den? Nebo stačí jenom pískat mou vlast od Bedřicha Smetany?